Polovina Čechů, kteří jezdí po silnicích, si myslí, že řidiči a cyklisté jsou nepřátelé. Ukázal to nedávný průzkum pro iniciativu Dám respekt. Že vzájemná úcta mezi šoféry a bikery často chybí, ukazuje i video z konfliktu na jedné z křižovatek, které se šíří po sociálních sítích. Cyklista dojíždí ke křižovatce, za ním auto s palubní kamerou. Cyklista si najíždí doprostřed, vypadá to, jako by chtěl odbočit vlevo. Obloukem se ale vrací do původního směru. Řidič auta ho už ale v tu chvíli podjíždí zprava. Jen zlomek sekundy je dělí od srážky. Okamžitě je oheň na střeše. Co máš za problém? Co mě máš, co povíš? A ty nevíš, kde vedou ty pruhy a ty se tady motáš po ty silnici a co jako? Ty jsi tam podjel v křižovatce! Tak tohle to ne teda. Podle dopravních expertů mají tak říkajíc máslo na hlavě oba dva, řidič i cyklista. Udělali chybu oba, ten cyklista se nedržel důsledně vpravo a ten řidič, který to natáčel, zase velmi optimisticky předpokládá, že cyklista zkrátka dobře pojede doleva a on ho prostě předjede zprava. Je i zákonem stanoveno, že účastníci provozu na pozemní komunikaci se mají k sobě chovat slušně a vzájemně ohleduplně. Ovládnout se v takové chvíli je podle dopravního psychologa pro většinu lidí téměř nemožné. Na silnice už totiž vyrážíme takzvaně načetí. Je to celý komplex toho, čím vlastně dneska ty lidi procházejí s těma všema starostma, stresama, nespokojeností, frustrací. Takže pak stačí ten moment a jde to ven. Jde to ven, jo, je to ten ventil. Oba mají ten červený hadr před sebou a už to jede. Pokud jde o řidiče a cyklisty, je podle dopravních expertů důležité nezapomínat na to, že na silnici jsme se všichni rovni a platí pro nás stejná práva i povinnosti. Jaroslav Kasnar a Libor Tampier, CNN Prima News.